To už má jaro. Jaro? Ale to není pravá čokoláda. To není. Jaké máte pocity z této večeře? No, Leonek tady skládá dřevo. Nazdar! Cesle. Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa, u nového vlogu. Doufám, že se máte krásně. Vám krásnou středu. Dneska máme 31. ledna, což znamená, že dneska se rozdávalo vysvědčení. Děti už jsou doma, já jsem dopoledne stříhala video, takže jsem nenatáčela. No a děti už jsou doma, samozřejmě s vysvědčením. Zítra jdu ještě do školy, volno mají až v pátek. No a mě za chviličku přijede kamarádka Naděnka se Simbíčkem od nás. Joj, jsi se docela. A já budu... Dobrý. Lásko, nesahej si do vlasu, teď budeš mít smůlu na těch. Zalepí ti to vlásky. O, to je dobrý. Mně za chviličku přijede kamarádka Naděnka se Simbíčkem, který ho má od nás, kterou můžete znát, je s ním s ní na výstavy. Tak budeme dneska... Zrovna budeme stříhat Simbíčka. Já musím tudy, aby nešla přes holky, víš? Tak já půjdu tady. Já jdu. Takže jdu pro Naďu. Jdem? Ahoj, krásno. Nazdar. Jako doma. No, Simbíka už jsme dostříhali, Naděnka už odjela. Já se jdu převlíknout, protože snad je to pořádně vidět. Jde se převlíknout a pojedem za Vicky. Pojedem na fotbal. No, Leonek tady skládá dřevo. V košili. Ještě k tomu. Nechceš to dát blíž k tomu v oknu? Já lezu na kohle. Jo. No, že takhle bereš jenom jedno. Kdybych ti to dala blíž, tak by si zvládnul třeba dvě? Ne. Ne. Tady máme papíry. Papíry od komody. Teďka už potřebuji jenom... Měkký. Jo, tak už jenom měkký tam dáš. Tati, a co měkký? Co jenom mám měkký? On bude, to je namíchaný. To je namíchaný zlato. Mami. Co? Koukám. Aby si se nepřevážil. Jo, ty nemáš boty. Já kdybych ti to dala blíž, tak možná by to bylo lepší. Ne? Dobře, tak já ti do toho nebudu kecat. Pozor. Ty to i takhle rosto, jo? Člověče. Jo. Dobře ty. Super. Ty jsi šikovný. Ahoj. Nosnem. Já teprve začal číst tamhle. Jo. Ukaž, Leonko, co teďko čteš. Honzíkovou cestu. Co? Není to slyšet? Honzíkovou cestu. Honzíkovou cestu, vej. A tady, na tady vajíčko budu teprve dělat. To budeš teprve číst, jo? Jo. No, co jsou ty pytle? Nevím. No, Viktorka teďko bude končit v angličtině, nebo s angličtinou. Takže ne, zlato, budu špinavá. Takže ji vyzvedneme a pofrčíme do Teplic na fotbal. Bohužel dneska jsme nestihli žádnou jako oslavu. Bez většení. Tam ho... Rosíku! Pojď sem, pojď. No, takže si dají dneska k večeři KFCčko. Jo, domultivanu musím. Viktorka nás poprosila, jestli si vezmeme šály klubový, protože dneska hrajou. Takže klubový šály mám. Tak jdeme. Máme. Šály máme. Padně přišrobovaný to tam, já jsem to studoval. Co je přišrobovaný? Špatně. Ten nárazník, proto tam plandá. Aha, o. Podsedák nepotřebuju, děkuju. To má Leonek. Nadávala, že je bez podsedáku. Jo. Přesně tak.
Tak máme 10 minut, ještě to akorát. Ty už si čteš? Ty už si čteš. Jsou tam právě do šrouby a je to špatně přimontovaný. Je to jenom do podběhu a... Tak to, jo. Dobrý. Klíčem od multivana to nenastartuješ. Nejsem teda žádný mechanik, jo, ale... Tak, Viktorku jsme vyhodili... To zní blbě. To znělo blbě. Viktorku jsme vysadili a jelikož... Pojď mi zavřel. Jelikož máme ještě čas, tak tady jsme zajeli v Teplicích do Oby, protože potřebujeme koupit barvu na tu ložnici, nebo pigment teda. Tak koupíme nějaký hnědý pigment a jo, už jdu. Tak prosím. Děkuju. Co jsi říkala? No, že jsme v Oby? Jo. Ok, do Oby, Obyla. Obyla. Jako Obyla, ale Obyla. Kobyla. Kobyla Obyla. Víte, co je Kobyla? Bík, přiby, slav, vyjmenované slovo pobr. Jo. Ale víte, co to je za zvíře? Kobyla? Takový prasa s velkýma nohama. Ne. Tak co to je? Kobylka, ta kobyla, je i kobylka. To je takový malinký zelený... Malinký. ...mužíček. Hele, už mají ty. To už má jaro. Jaro. No, jen to zmrzlo. Já bych vzala tu čokoládu. Že ta skořice je podle mě moc teplá. Já bych chtěla, aby to bylo takový studenější. To je vydatnost a je to. Použití je vhodné, aplikační postup. Tam není čokoláda. To je barva, lásko, to se tak jmenuje. Tady to je skořicová, ale tady to je čokoládová. Počkej, tam vrátíme. Ale proč to je v tomhle, ty příchutě? No to nejsou příchutě, to je podle... Tady to taky není to, co je. No, není, no. Taky není to, co je. Proč ty nemají tady to? To je to. Tak jak to vidíš, táto? Čokoláda. Mami, co je pravá? Tady to je pravá čokoláda. Sluga, proč to není pravá čokoláda? Bych si za to vzala vypila, já bych jim to zase vrátila. Aha. Ale to není pravá čokoláda. To není. To je udělaná čokoláda, ale to pravá čokoláda není. Zlej, jo? To je, smá barva. Vezmeme tady to. Kalama. Pojď, kablíšku. Pro barvu. Dejme tady na moje fakci, se tam koukám. 572. To je 9, pardon. Někdo něco zapomněl. Tady někdo něco zapomněl. Zapomněl. Jsi tady koupil párek v rohlíku. A párek mindíku, vej? Mami, víš, já nemůžu jít tady. Jak to? Tak kousej ten papír. Já tam mám ten zub. Jo, ten zub tam máš, pravda. A jak když si kousnu, tak ono mě to strašně bolí. Se mu kejve ten zub, ne? Jo, kejve. Ještě furt, ne? Jo, ale furt to ještě bolí. Jak když si kousnu do něčeho tvrdýho, jako do rohlíku nebo do housky, tak mě to začne strašně bolat. Furt to není šapko. Koupili jsme si kafčo. Nás to trošku zahřálo. Mě hřeje, láska. Mně stačí se na tebe podívat. A jsem zahřál to. Pokud není venku minus 10. To nepomáhá. To už nepomáhá. Ještě nehraju, to je dobrý. Je to dobrý, ještě hrajou. Tak Vicky už má po zápase. Co říká Leo s matama? Mají tady maty, nebo co říká? Cože? Ne, on má ty... Nesaj na to! Jo, to není totiž multivan, to je transport... Já tomu nerozumím. Dobrý, jsou tady dva multivany. Tak pojďme. Tak jdem. No, děti mají slíbenou dneska večeři v KFCčku za vysvědčení. Pízo. Jste ještě neukazovali. Šup, auta. No, my už jsme po večeři víceméně. Vikinka má ještě tu, ještě kukuřici, no. Co? Jsme po večeři, já tady ještě piju. Jo, ty ještě piješ. A musíme zítra do školy. Vicky, musíš.
Zítra jdete naposledy. A my se zítra normálně učíme. No vidíš. Jo, ne. Tak prostě máte volno. Prostě nechcem. Nechcem. Tak o to spíš půjdete. Pátek máte volno, tak pak můžete spinkat dlouho. Co děláte? Tak budu točit, jo? Budeš točit? Dobrý. To takhle na mě úplně to. Soráč. Jaký máte pocit z této večeře? Jo, jsem narvaný. A vy? Já natáčím. Dobrá. Ukážeš mi to? Jak já mám to? Teď to je s maminkou, teď to je taky. Teď to jsem já s maminkem. Hezký to je. Já jsem se takhle fotil s maminkem, asi takhle to nevidíte, ale takhle to vidíte normálně, ale ono se to třese právě, že tady. To máš skříplej ten, viď? To látku tam mám. Tak pojďte, ona, šup. Co? To nic nevidím. Já vůbec nevím, o čem se bavíte. Jo, taky ne. Jo, taky ne. Kde jsou ty Volkswagen? Kde jsou ty Volkswagen? A už jsme doma. Já nemusím vstávat, já jsem vzhůru. Nemusím vstávat. Ne. Já jdu. Já vstávám. No, je 9 hodin, teprve jsme dorazili domů. Ještě se děti musí vykoupat. Já vím, lásko, nemůžeš. Tebe bolej nohy, co má říkat Vicky. Veď. Myšku si pinkala, veď. Ticho. Mami. Nastříkat. Udělej mi to plišáčka. Plišáčka, sobíčka. Sobíčka, chceš nastříkat? Ano. My takhle stříkáme proti zlým snům. Já mám sobíčka. Tak, a už tam taky není. No, Vicky. Thank you. Co? Nechci. Nechceš? No, Vicky praktikuje moje spaní, protože takhle já... Nechně. Nespím. Stipně. Slej. Já těm slej, to uvidíš. Dobrou. Slej. Já... Oj, prosím tě, ty to neříkej. Co je slej? Já nevím, zeptej se Viktorky, tomu jazyku já nerozumím. Slime. Ale... Dobrou. Dobrou. Dobrou noc. Dobrou. Dobrou. Hezky se vyspinkejte. Dobrou. I don't know where she came from, kinda turned me upside down, I just don't know.